Co všechno v dnešním díle uvidíte? Teď jsem ještě nechal železo, takže ještě též vezmu. Jo, tady ho zase je. Tam se jsou určitě dvě žíly vedle sebe. Fuj, já jsem se ty bouřky takhle do prčic. Teď jsem zase úplně naskočil na ty židly. Do háje, to si děláte srandu. To je upravit, že ta bouřka neměla být slyšet takhle pod zemí. Čau, tady tady ke Michal, vítám vás u 168. dílu jak mojí nekonečné série a jak jste ještě poznali z názvu, tak dneska půjdeme do opuštěného dolu, který tam mám ještě z posledního livestreamu, který byl tady z nekonečné série, takže tam jsem říkal, že v tom livestreamu, že do toho dolu půjdu, nakonec už to potom nešlo, protože jsem našel velký jeský, takže... No, takže tam zajdeme dneska do toho dolu, zkusíme ho celý projít, tak jo, já tam se musím prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme... To je dneska sobota, 29. října, teďka je 1:30 odpoledne, tak stopky běží a... No, a jak vidíte, jak jsem hrál za kamerou, protože jak jsem minule říkal, tak... Co se nestihnul v tom posledním díle, jak jsem udělal za kamerou, čili jak jsem dotočil, tak jsem se vrhnul a dostal jsem tady ten baráček, čili takhle vypadá. Je to teda dvoupatrový, jako jsem říkal, takhle vypadá zepředu. Dostavil jsem ho hnedka, jakmile jsem začal, jako jsem končil natáčet, tak jsem ho šel dostavit, čili tak to vypadá zepředu. Takhle vypadá z druhé strany, ještě zezadu vám ho ukážu. A tak to vypadá zezadu. Čili doufám, že se nám to takhle líbí ta stavba. Mně se to celkem líbí, popravdě trošku mě to tím stylem a designem připomíná takový ten nový dungeon, co se bude generovat teďka od 1.11, až vyjde ten Woodland Mansion. Je to trošku připojená, jak tady mám ještě nějaký matroš z toho, tady už jsem si něco vzal, připravu na to důl, skočil jsem si domů pro jídlo, dodělal jsem si torče pro perly a tady jsem si vzal nějaký surky na to, co bych potřeboval, tady mám schodiště takhle a takhle vypadá druhý patro. Čili já si myslím, že tady ten projekt můžu tím pádem prohlásit za hotový, za kamerou si ještě ta přenesu věci, co mám tady v té truhle a no, můžu se jít asi potnout do toho dolů, čili... Najdete, jsem se potnul domů, pak jsem se potnul zpátky sem, aby jsem tady mohl začít a ukázat vám to a teďka jsou hranice od toho Joe, čili to je 1867, 38 a... Sakra. 1793. Tak, čili to jsou souřadnice od toho opuštěného dolu, můžeme jít na to. Jsem tu. Už jsem tady byl? Tady byl tenkrát ten spawner, jestli si vzpomínáte, a tady jsem prostě to ty jeskyně, to bylo v live streamu, takže... Jo, tady je ten spawner a tady jsem tuším tu jeskyni vzal, tady taky prosvětlil, a co tady, to je... Jo, tady vlastně nic není, takže... Teďka asi nevím, jsem za tu lávu bych to tak viděl. Tenkrát jsem ho, jak jsem ho tenkrát našel, když jsem se tady tady prokopal. Tady jsem vlastně teďka pod mým projektem základna na planinách. Tak jo, a... Au, sakra, už to začíná. Už ty fejly začínají. Čili, počkejte, místo perého. Dá. Jak druhá jsem našel ještě vedle stejků tyhle ty ovčí masa, takže jsem se rozhodl, že nejdřív spotřebuju ty. Tak, a je to. Odteče to, nebo to tady ještě bude? Dobrý, už to odtejká. Tak ukáváme železo. Tady jsem to vytěžil všechno. Jo, tady to je těžný, tady jsem možná něco měl, už nevím co. Tak jo. Výborně, čili osvítíme tuhle tu malou chodbu. Vykopu si samozřejmě železo, to se mi bude hodit. Tak, a jdeme sem. Mám puštěnou obtížnost, nemám. Takže ještě zapnu obtížnost. To je jeskyně. Ach jo. Co tu máme? Za to beru, železo beru, výborně. Tak. Nejdřív asi si jdeme vykopat tohle toho. Ještě tady pod tím je. Tak. A sem zahodíme tu kolej a tenhle šedivý blok, protože to nepotřebuju. Jelikož tím nestavím a tu se pláce tady nahoře, takže. Šup, tady je chodba, výborně. A tady je.
jeskyně. Třeba si tady dělám souřadnic a potom si to připíšu na papír k těm restům, kam potřebuji zajít, takže hop. Tady to, co to tu je. Je chodba. A vede dál, takže počkejte, já ještě možná nějaké musím souřadnice, mě se taky budou teoreticky hodit. Tak. Kdyby jsem našel něco a potom jsem se už tam tak nemohl vymotat, tak ať to mám. Jo, a tady jsou torče. A! Ne, au. Sakra, jsem se lek. Na mě přišel z té jeskyně. Šmejt. No a to myslím, že se tady ty jeskyně mám už projitý, ty krása, jak zjišťuju, tak je tady nemám projitý ještě vůbec. A jsem si myslím, že jsem, jsem tady v tom live streamu, tady v těch jeskyních strávil toho 2,5 hodiny. Nebo kolik ten stream má, možná 3. Dobré. Tady ká mě určitě skočí ze zadu, já to vím. Tady jsem prosvítil tuhle tu chodbu. Tak. Ne, nic. Hodně rozcestí tu je. Tady se vezmu železo, bude se mi hodit, tak. Počkejte, tady. Dozadu to není, čili to je dobrý, čili jsme osvítili další část. Výborně. Teďka, no to je dozadu, abych nejdřív chtěl prosit tady tu část toho dolů, čili určitě zajít sem, hop. Moment, co je ještě, tak. Bych chtěl dosvítit tuhle tu část malou, tak. Výborně, tady jsme doprošli tohleto. Jo, a tady na mě teďka skočil ten zombík, jasně. Orientuju se tady. Je tady koukám někde skeleton. Podle ti důlku. Ale jsou možná někde nade mnou, to tak vypadá. Čili si musím dávat bacha ve chodbách, který potom teď tady odsaď pojedou nahoru. Nebo víte co? Tak. Dneska chci mít klid. Dneska chci mít klid, takže... Chci mít klid, nechci se lekat, takže... Dneska to budeme hrát na pohodu, tenhle ten díl. Jak jsem si poslední dobou zvyknul hrát na tu, na ten písmu, takže... Vylez nahoru, proč nemůžu, nahoru! Tak. Šup. Prosím, že to tady končí, tady ta chodba. Výborně končí. Čili tohleto bychom měli osvícený, tady se vezmu to uhlí a... Tak. Tohle, pojď sem. Výborně, všechno máme. Tak, či tohoto bychom tež měli osvícený. Teď se vrátíme tam na ty rozcestí, jak tam byly. Projdeme další chodbu. No on to půjde. Tam chvilku nám to tady zase zabere v tom dolu. Tak, tady koukám nějaký most a pode mnou je další kejvka. Já jsem si pak myslel, že jsem tady co všechno už prosvítil, že už tady na ty kejvky, že budu narážet jenom na osvícený kejvky, prozkoumaný, vytěžený a ono prd. Počkej, tady možná zatím ještě něco bude. Já říkej, tady je takový jenom štěrk. Jo, je tady hliněná místnost. Našli jsme hliněnou místnost, tak. Takže tu hnedka osvítíme, aspoň trošku. Co je tady dole? Nic. Ok, vrátíme se tam zpátky a... Nevím, že bylo železo, no. Pojď. Nevím, že bylo tohleto, torče další stack, hop. Tam taky něco ještě určitě bude. A tady je zase jeskyně. Klasika, tak. Nebudu tam kopat, ono tam možná něco je, ale nic tam nechce. Tak. Teďka... Tady jsem chtěl jít, tady do toho. A počkej, tady ještě taky něco. Jo. Dobré. To je. Jo, a tady jsme v místě, kde jsme už byli. Jasně. Jo, tady je ten minecart. Koukám, že se na něj nespawnul ještě ty itemy, co tady jsem zahodil. Takže zkusíme se podívat sem. Tady to končí, dobré. Takže jdeme sem, tady tou chodbou.
Výborně, ta taky končí, tak to je paráda. Kde je železa? Ty krásu, tady ho je. Wow. Možná mohl podívat, kolik jsem ho měl, aby jsem si zjistil, kolik to tady bylo, no to je jedno. Se tak vrátíte, můžete si to spočítat podle videa, kolik jsem to vykopal. No. Tak. Výborně. Jo. Tudy. A tudy jsem se teďka prokopal, dobré. Ještě jsem se nestratil. A jsem ještě ale přešel uhlí. Jsem normálně přešel uhlí. Já vůbec. Váš škoda, škoda. Jak řekl Viko, při live streamu všechno se těží, všechno se hodí. A já s ní nemůžu nic jiného než souhlasit, tak? Já trošku jsem se chtěl dát, tak. Dobré. Skočíme. Kam jsem to teďka chtěl? Co je tady dole? Jo, počkat, teď ještě někam vede, tak tam se taky zajdeme podívat. Jo, tady jsou v té hliněné místnosti, ale tady je železo. Železo bych jsem tady nechal. Kdyby jsem se všem takhle nezašel podívat. Tak. To bychom měli tohle. Tužím, že za začátku jsem tam ještě něco nechal. Jsem tam jako toho zombíka, tam by ještě to vždycky mělo být něco neprosvícený, mám ten pocit. To bylo tudy. Tudy, nebo už jsem to všechno prosvítil. Jo, hele. Tady je. A tohle je taky už tím pádem. Tak. Tohle možná ještě ze streamu. No OK, takže s tím pádem tady na to už nemusím myslet a... Můžu se vrhnout... sem. A kde jsem to teďka měl ty neprosvícení další chodby? Tady? Jo, tady je ta hliněná místnost, sem jsem chtěl. Tady je spousta neprosvícených chodeb ještě. Taky jsem teďka úrovni 32. Tady to vede ještě níž. Ještě níže, že bych to našel dia? Asi ne. Ale minecart. Dneska už druhý. Výborně, tady to nikam nevede, což je dobré zjištění. Tady se to vždycky může zbavit zbytečnosti. Tak. Pomátka po zombíko už není, tak. Něco pravám, co je v minecartu. Hele! Cave spider spawner. Výborně, že ten hnedka půjdeme dobít. A pravděpodobně ho i zničím, protože... Cave spider na nic nepotřebuju. Hele, železný krumpáč. Tohle beru, beru, zlato beru. Zbytek tady můžu nechat. Tak. A jdeme dobývat cave spider spawn. Tak jsem si možná ještě tu lávu mohl nechat, mohl jsem do ní hodit ty pavuči, no to je jedno. Tak. Mám moc XPček to tady nedalo. Mám pocit, že dřív to dávalo teda víc. To je jedno, hop. Čili to jsme měli dobitej Cave Spider Spawner. Tak jo, teď se jdeme podívat kam jsem. Teď se chci podívat sem, jestli tam dál dostanu. Kam jsem to dal? Proč jsem to dal takhle blbě? To je jedno, opravil jsem to. Tak. No říkám, jak doufám, že se nám teda ten můj projekt, ten, ta stavba základny u vesnice líbí. A... Netrvalo to moc dlouho, asi 3/4 hodiny jsem to jenom stavil. Takže bylo docela na pohodu. Tak. No máme to svítí, a tam jsem asi nebyl, protože tady... Jasně, tady jsou ty automaticky generované torče. Tak. Musím si zbavit těch pavučin. Ty zahodím tady teďka na konci té chodby, že tady je osvícení, tak už jsem chodit nemusím. Rozcestí tu taky žádný není, takže to tady zahodím teďka. A to tady ještě kde spavne, to je mi úplně jedno. Pavučiny jsou mi jedno. Tak. Tak, dobré. Takže stringy, šedivý blok a jdeme dál. Dál, zpátky. Zpátky jdeme. Doprozkoumat další část, tak. Výborně, chodba osvícená, hele lapis. Kolik? Jenom 4. Padalo ho víc, teda dřív. Dřív ho padalo víc. Tak. Paráda, hop.
Železo beru, samozřejmě. Proč to tady nechává, tady jsem si ještě někde něco viděl. Jo, ale no, koukám ještě totiž patro nade mnou. A tu je kývka. Vidíte, to nikam nevede. A teďka jdu osvítit tuhle tu, tak. Tady koukám něco dalšího, další část dolů. Tady je další část dolů. A je došlo ty dva taky to určitě, co jsem měl, takže... Ho? Pojď, tak. Tak. Ale co to tam je? Jo, dřeva jsem si říkal. A minecart. Ale tady to, co to tu je. Tady to bývá v dolech taková chodba. Jo. No, bude to ještě sranda. Hop. Kam tam nade mnou byla další část. Prosím, že to už končí. Dobré, díky. Díky, že to už končí. Hop. Tak, pojď. Všechno dobře, že jsem to tolik nelagovalo. Tak, dobré. A uhlí, přišel jsem a tady jsem, já tady to žel záviděl, jsem ho tady někde zahlídnul, a jsem se vracel teďka. Dobré, to bychom měli, přeskočím to. Chci mít jistotu. Nechci, nechci, a i tu houbu sem hodím, tak. Uhlí beru. Uhlí se hodí a tady jsem se koukal někam právě prokopá. Sakra. To se zapad. Tak. Ještě. Ježiš, tady je velký zus. Oh my god, kam jsem se to asi dostal? A výborně, tady to končí. A dáme to pokračovat ještě tam na druhou stranu, tak tam se... A další case, spider spawner. Jo, že já se nedostanu. K tomu nebytomu bloku. Takže tady máme spawner na pavučky, číslo 2. No a tam už jsem byl, tam je to. A spider spawner na klasický pavoučky. A tady už jsem byl. Tak. Redstone beru, železo beru, co je na tom? Ooo, je tak to je drsná tahle ta knížka. To je hodně drsná. Není to, že jsem zase zbavím toho těch bloků. A ta knížka je hodně drsná, ty krása. Ta je hodně drsná. No nic, tak máte souřadnice. Ve videu, takže se může tak kdykoliv zajít. Tak. Tak. Dobré. Aspoň z toho jsou, říkám, XPčka z těch spawnerů. To se mi líbí, to se mi tenkrát líbilo, že to přidali, že jsou XPčka z těch spawnerů. To bylo dobrý. A tady jsem byl? Dole jsem nebyl, a tady též ne. Mám to koukám, nechal ještě železo, hodně železo jsem tady nechal, lol. To musí jít ještě z toho streamu. No, no nic, tak to aspoň vezmu teďka. Hop. Ach jo, jak se teďka nahoru dostat, takhle, dobré. Dobré, a musím ještě nahoru, protože tady jsem to ještě nedoprošel. No to už zase jsem se ztratil od té hliněné místnosti, ta už taky někde byla. No, protože to tady tak velký všechno. Ale počkej, teďka doprostřítím tady tu chodbu, co tady bylo jenom vidět tak náznakem, ne? Jo, to je ona, výborně. Ježiši. Že tady je všechno tak velký. Já jsem se dal se na něho nechat do streamu. Tak. Ten důl. Tady to na normální díl nekonečné série není. To bude mít ten díl určitě přes hodinu, už to vidím. No co? Tak to je jen přes hodinu. Já si myslím, že nekonečná série se vám líbí, takže já si myslím, že nikdo protestovat nebude. A tuto dřív jsem dal za sebe běh, hop. Počkejte, láva, tak tady se zbavíme zase těch pavučím od toho spawneru, hop. Mám si dokraftit další dorče. Raz, dva.
Možná by někdo mohl protestovat, proč tady dávám dárkou. Dřevo, proč si plejt vám, ale... Roof od Forestu mám někoho, takže já si myslím, že tím šetřit nemusím. Tak tohleto, nechtěl jsem sebrat tu kolej, bobo. Tak, dobře. Mám minecart. Zlato beru, uhlí beru, a to je všechno. A tady už jsem koukám byl, aj. Což se hodí. Tak. A tak, dobré. Ach, tady nahoře nic. Tady jsme to doprošli všechno, takže teďka se můžeme vrátit sem zpátky nahoru a... Železo, vidím ho. Uhlí, vidím ho. Beru ho. Nenechám ho tu. Ach, pojď chlapče. Pěkně to cinká. Líbí se mi, jak to cinká. Líbí se mi ten zvuk. Tak, dobré. Tady jsem koukal. Aha, další spawner. Tak ty byly tam hodně blízko sebe. Tady byl někde tuším jeden. Tady hnedka druhý. No, tak ten taky hnedka půjdeme dobít. Jenom si tady vezmu ještě to uhlí nejdřív. A hnedka ho jdu dobít, ten spawner. Tak, tady ještě. Tak o uhlí zase nouze nepůjde, to už vidím. Pravděpodobně zase budeme dělat další mini základnu, však trochu jsem se na to vzal. No, spíš jsem si ji vykraftil teďka před natáčením. Stejně jako ten krafťák, když jsem si dokraftil. Dokraftit si krafťák, to je dobrý, no. Zní to zajímavě. Tak, výborně, tohle bychom měli. Když tady to uhlí je. Čeho tady tolik, tak. Tak, tak, dobré. Tady další jeskyně, ach jo, znamená, že pak myslel, že ty jeskyně už tady mám doprojitý. Hodně jsem se spletl. Moc jsem se spletl, tak. Další uhlí. Nebože, kolik tady to uhlí je. To nemám šanci nikdy spálit. No nic, tři. To už mám vlastně, takže dva jenom, hop. Další, co připíšeme. Na papír s resty, tak. Tak. Teďka tohle uhlí vytěžit. Výborně, hotovo. Tohle železo si vezmu. Tak, a jaka se chci pát, se tady, výborně. Dáme to, koukám vzadu, svítí, takže to je dobré, to jsem rád. Teď skočíme, tady dáme, myslím, že to končí, jasně, končí, takže dobré. Další chodba. Tohle je, jasně, to jsem teďka tady. Teď bych rád ještě našel ten spawner na ty pavouky. Abych jsem ho dobil. A zničil, a už mě tady nepletl, tak. Už ani tady něco třeba železo není. Kde byl ten spawner na ty pavouky, sakra, kam jsem zase zapad. Kde byl ten spawner na ty pavouky? Tady je ten první, že tady byl ještě někde druhý, no, svícený. Já přemýšlím, kde to bylo, nebo na ten normální. Že to bylo někde tady vzadu, ten spawner. Jo, tady bude, počkejte, tady bude. Jasně, tady je. Našel jsem ho. Tady hlídají železo, chlapci. Kde je? Tamhle? A chci nejdřív tady teda. Akorát, takhle se akorát ničí meč. No, jdeme zničit ten spawner. Ať už ani jim nemusím myslet. Tak. Torče svítí. Hele, hliněná místnost a prosvětlili jsme další chodbu, čili to už máme prosvětleno tohle. Nějaký zádný způsob jsme to takhle celý obešli, no dobré. Tak to je dobrý, no. Ale tráva, další. Železo. Jsem něco ještě též viděl. Hop. Je, yeah. No tak jsem ještě potom zajdu. Teď jste celý zbavit tady těch vody. To tady teče a dovíte, že ty tady to velký množství železa. Zase na přepálení. Ještě tuším ani nemám vybráno z té vypalovny to, co jsem
přinesu z livestreamu. A tam přihodíme teďka další, no tak. Tak já nevím, kolik tam ještě zbývá uhlí, hlavně si zase náhodou potřeba doplnit, že já už jsem říkal, že vlastně jak mě dopotřebuju tady to, co tam je, takže vlastně budu topit koubokama, že těch mám teďka mrtě už kouboku, takže éra pálení tady tím klasickým uhlím končí a začíná éra pálení koubloky. Že těch mám teďka pomalu víc než toho klasického uhlí. Jako myslím na kusy. Tudy, to bylo tudy a jsme tady. Tuhle nejdřív jde osvítit, tam to vzadu koukám zase svítí, že by jsem tady byl. Ne, to je lava. Co to je? Další divný buk. S torčema. Položili se dvě, když jsem cvaknul jedno. Sakra, nemohl to ještě tu jednu točku vyjít. Ach jo, no to je jedno. Tak, a ta. Tak. A tak, dobré. Pravděpodobně teďka... Nejde vytěžím to železo a půjdu si udělat koubloky. Jasně, už ani to železo nepoberu. No nic, tak hodíme zatím šutry, tak. Takže krafťák. A jdeme dělat koubloky. Určitě se na ten jeden stack dá minimálně. Já už jsem koukal na tě, že zase... Dva staky železa, přes dva staky už. Tak, tak. No, tak stack dáme určitě zase. Dobré, to bychom měli, tak. Tady máme zase stack koubloku, dva staky železa, další. A natočím 25 minut, no. Myslím, že za chvilku by to z něho být konec. Tak, tak, dobrý, hotovo, tady to, co tohle. Tak. No pojď, všechno chci, všechno bude moje. Moje. Tam něco, ne. No tady něco ještě. To se mi nelíbí, tady ještě něco možná bude, ne? Nějaká chodba. Ne, tak ne. Tak není. A už mám ty koubloky takhle. A tady zahodíme ještě ten štěrk. No, jsem zahodil, jsem něco viděl, to je jedno. Tak, tak, výborně. A bloky. Tyhle těch 19, pojď. No, jsem to zahodil šikovně, tak na tom začátku. Jak jsem dal hnedka na té první lávě, jako podivně. Jako jsem vlastně tu lávu nezničil, akorát jsem ji dostavil. A vlastně tam ta láva na tom jednom, v tom jednom boku je furt. Tak. A tak dobře. Prostě já už jsem tady někdy byl. Nebo to je zase tady ta klasicky generovaná torče divně. Na stropě. Tak. Yeah, to je zase dvoupatrový. A dobrý, tady to nikam naštěstí nevede. A končí to, a že to je dobré. Tak. Dobré, další. Teď si skočíme sem. Tak, dobré. Teďka železo beru. Všechno. A co je tady? Tady nic, tady je železo. Dáme prosím, že jsem vzadu už byl, když už tady takhle pěkně svítí. Čekejte, možná, že už jsem tady vážně byl. No, nevím. Ach jo. Tam to ještě vzadu je, jo tady. Tady jsem ještě nechal tak. Železo a pohodu beru. Ježišmarja, jsem zase někam zapadl.
nechám se tady takhle tu jednu díru, aby jsme dělali tady sem, ještě je chodba, takže chci ještě jít pát sem nahoru, jestli jsem všechno vytěžil tady v té chodbě. Jo, vytěžil, takže s čistým svědomím můžu zajít sem zpátky dolů, tak? Tak, tady to se necháme na potom, nejdřív projdeme tady ten konec. Tak. A tady to je možná jedna ta sama, ne? Kam jsem tam zapadl, tím líp, aspoň jsem na to, jo, to je ona. Čiže aspoň na ní už nemusím myslet, a tady jsem byl. Nebyl, a tady koukám, že jste kytka. Ježiška, to zase tady to vede. Tyhle, to má 3 poschodí takhle, jo. Lol. A jsem na 17, lol. To je dobrý. Hej, tak takhle schody jsem ještě hodně dlouho neviděl. Takhle nový schody ještě prostě. Ty na 3x schodiště. Tady taky nějaký schodiště. Když si jsem, že tady může být Jose. No výborně, tam jsem byl. Tady taky. A právě jsem na to, právě mám na stopkách 30 minut. Že už natáčím. Což je teda drsný. Tak. Beru. Čili jsme aspoň prosvětlili další chodbu. Beru samozřejmě i tohle uhlí. Je to co? Taky hodí. Správně Viko. Správně si to tenkrát řekl. Všechno se hodí. A je škoda to nechat, když už to tady takhle pěkně na dosah. No a většinou těží mi to, co je mimo dosah, takže jsem prostě jako i blázen do toho. Tak, a to už jsme se asi zvykli za ty 2 roky, co ta nekonečná série je. Vlastně 2,5 už teďka. Tak, dobré. Jo, jak už se tam jde. Jo, tam ten konec, či teďka tady tudy. No, železo ještě. Když jsem tady nechal železo. To je byla škoda. Ale už ho mám před sebe. Tak. Vodně? Torč. Další, pojď. Sakra. Prosím konec, prosím konec. To je dlouhý. Prosím, tady bude konec. Díky. A zase můžu i tady to vytěžit všechno, co jsem tady teďka přešel, tak. Ale pavučení tam zase bugla, tak. Beru. Ale co tady je? Železo. A vlastně došli torče, nebo mám ještě jeden stack. Výborně, ještě mám jeden stack. Ale jsem musel miliardu blbost, takže tady je konec chodby, takže hop. Hop. Tady po mně další železo. Prostě mi tu se je to železo. Tak, dobré. To vždycky, když tak nad tím přeneším, jsem si možná nemusel obrát ty perly. Měl jsem aspoň další slot v inventáři, ale to je jedno. Oni se třeba můžou hodit. Ještě nevím, co mě tady všechno čeká. Tak, ať tam nenaučím. Jo, tady už jsem dokonce i byl. Jo, tady dáme to. No i teďka jdeme sem ještě. Ale výborně, další chodba je zakončená, další osvícená. To je tež dobré a teďka hledám to schodiště, kde bylo. Hele, tady je jedno. To by to nikam nevede, takže to by se mohlo prohlásit za hotový. Tady ještě někde byl, myslím, tuším druhý schodiště, ale kde? To dlouhý, chci teďka najít takový to dlouhý schodiště. No, ale myslím, že to nebylo. Ne, tady to není. Chci to dlouhý schodiště, tak jsem tam díl, že to je tam je 3x. Až dolů do té 17, jak to vedlo. Co jsi teďka rád našel. A to bylo myslím někde možná... Nebo to někde tady? Ne, tady jsem teďka byl, ne? Ne, vlastně tady jsem byl. Tady to taky není, tady jsem teďka zavazoval ten bordel. Takže to bylo tady na té chodbě, to dlouhý schodiště. Ne, ale našli jsme nějaký další. Kde to končí, což jsem rád. Vzpomínám, že mám další chodbu osvícenou, hop. A slyším tady někde poblíž, hodně blízko lávu.
To se asi ničemu dělí, jsem na 25, ale... Tak. Dobrý, čili tady na to už taky nemusím myslet. Teďka bych rád našel fakt to dlouhý. Že to bylo tady? Doprava? Ne. No, doprava doleva, už ani nevládám směry. Výborně, hotovo, prosvíceno. Čili víme, že tady nic není. Teďka bych rád fakt našel... Tady je to schodiště, výborně, a co tady to? Jasně, čili když jdeme sem, že dáme sem vzadu torče. Ale minecart. Všechno se hodí. Voda, prosím, že to za tou vodou končí. Nebo, že tam aspoň se nikde nerozděluje. Že už, jakmile doprosvítím tady to, tak to znamená, že to už budu mít a že budu moci do toho schodiště, kde je další úroveň tohohle dolu. Tak. Dobré, nic mě to nespláchlo nikde, hop. A další schodiště. A další miliarda chodeb. Šajze, no nic tak. Jdem tam. Je. Yeah. O, za to. Já mám plno. Tak to, tak. Těch 20 šutrů se nezblázní, tak. Ne, já jsem to ještě nebyl, sakra, no nic, hop. Sakra, tak. Tak, dobré. Další věc, co připsat, už asi čtvrtá dneska, co budu připisovat na ten papír s restama, se souřadnicama, kam zajít, takže... No je to hodně. Tak, dobré. Co tady na druhé straně, prosím, že to aspoň končí tady. Aspoň tady si můžu říct, že tady už to je hotový. A další za to, výborně, já jsem si říkal, že jsem si odsaď dneska jenom odnesl jenom jedno. Plno. No, jdeme dělat koubloky, šup. Tak, a co mi ta stakuje, ta? Či máme podle mě na další stak koubloků, si myslím, že to dá. Jo, dá. Tak. Tak, a ještě dokonce jeden stak uhlí zbyde, ten se nechám na dodělání torčí. Či tu už máme 2,5 dokonce. Či tu už máme... Vlast taky koubloku zase ze dneška, hop. Prostě mě to tady končí, je to tady končí, je to tady končí. Díky, končí, tak. To je dobře. To je moc dobře, tady koukám nějaká další část dolů. Ne, odsad jsem spadl. Ale výborně, konečná chodba s uhlím, s hodně uhlím zase. Ne? Železo, ale počkejte, tady jsem to výborně na další chodbu už nemusím myslet, že jsem teďka krásně prošel. Obešel, hop. Prosím, je to tady, kde jsem aspoň z jedné strany tady byl. Ne, nebyl. Sakra. Přesně věděl, že tam zahučím. Ale počkejte, byl jsem tady tu minecartu. Já byl tady vlastně ten grumpáč, a teďka jel tady odsaď jsem zapad. Dobré. Tady to teďka zaděláme, tady tu díru. Tak. A tam už nezahučím. To je pro nás takhle v klidu těžit, procházet, objevovat, rozsvěcovat. Říkám, že aspoň nebudu muset odhlašit týmu furt na tenhle ten důl, myslím, že se někdy musím zajít, no, tak konečně jsem to splnil. I tady něco po těch stranách není. A tady tež nic není. Takže tu bychom měli tohle. Tady jsem byl? Já dobré byl. Teď jsem ještě nechal železo, takže ještě též vezmu. Jo, tady ho zase je. To zase jsou určitě dvě žíly vedle sebe. Fuj, já jsem se ty bouřky takhle do prčic. Teď jsem zase úplně naskočil na ty židly. Doháje, to si děláte srandu.
to mě upravit, že ta bouřka neměla být slyšet takhle pod zemí. Sakra, jsem se jí dostal k té debilní bouřky. Pane bože. A dobře, aspoň si můžu uvědomit, že to není jako tenkrát, že mi tam začal hořet strom. Teďka aspoň ten barák neschoří, protože vím, že prší. Čili si to chytlo, tak už to určitě bude dávno zase uhašený. Ten oheň. No vědě, už jsem se tak nevěděl, že teďka jsem to čekal, že to zase se každou chvilku ozval, ale předtím to poprvé, ty vodě, zase. No, pěkně jsem se jako. Jiskyně, možná nějaká mini trhlina. Výborně. Čili to se zase vysklínuju, souřadnice u toho, tak. Tak. Prčit, což je tak nahlas. Ty vole, ještě na dvakrát, ne? Se ozve. No, nestačí zařmít jednou, on to zařmí dvakrát. A říká, teďka už se toho tak nebojí, protože teďka už to čekám, že se to může ozvat, ale předtím ty jsem to vůbec nečekal, že se to ozve. Ještě teďka mi tluče srdce. A spíš než tu, já jsem furt ještě našel to schodiště, tyjo. Trojitý. Nejdiš, jak tam mám souřadnice. Jo, já jsem se vypnul teďka. Proč? Proč jsem se vypnul? Je to sám? Nevím, ale je to minecart, který jsem už vyčaroval. Tak. No tady je ta kytka, tu si vybavuju. Čili jsem přišel tady odsaď, jasně. Je, hele, našel jsem to trojitý schodiště, paráda. Našel jsem ho. A tady jsem na tý 17, jasně. Čili dobrý, ta kytka tam je dobrý orientační. Kytka tam je dobrá na orientaci. Jsem prostě věděl, že okolo té kytky musím projít. A tady jsem to bukoval, o tu debilní bavuči. No už musel začít dokonce jak prší venku. Tak. No tak a kudy? Jdeme nejdřív sem. Ne. Čili tak. A teď si můžeme podívat nahoru, jestli tam to někam vede. Jestli jo, tak si tam zase udělám screen. Tak. Ale výborně. Jo, a tady už jsem byl. Tady si to vybavuju, že jsem si to už screenoval, takže to je dobré. Tam si vybavuju podle té lávy. Tam byla nahoře ta torča, tak tam si to vybavuju, že tam jsem si to screenoval. Sice už nevím kdy. Nebo když jsem, jak jsem se tam dostal, ale vím, že jsem se tam screenoval. Ale co abych rád zase se dostal nějak do té hliněné místnosti, ty vadě. Ještě vezmu železo, že to bychom tady už nenašel jinak. Tady si vezmu železo. A teďka jdeme teda sem a říkám, aby jsem se dostal do té hliněné místnosti zase. Tam byly tuším ještě dvě chodby na projití, takže rád bych se tam nějakým způsobem dostal. Ale si vzpomenu, kudy se tam jde, nevím. Ale bych řekl pravdu, chtěl to ta bouřka jen kurice. Možu si ji nevypnu. Momentík, já to točím někdy jindy. No tak já jsem se teda rozhodl, že jelikož to video má 43 minut, že s tím nebudu už pokračovat, ale že to tady pro dnešek ukončím, čili vám děkuji za skrytí, ufajně se vám video líbilo, pokud tam zapomeňte ohodnotit, rád se vaše hodnocení přečtu, dneska to teda bylo taková klasika, co se týče dílky, v podstatě jsme prozkoumávali tady ten opuštěný důl, asi za kameru seženu souřadnice těch míst, kde jsem ještě nebyl a... No, což je už si souřadnice a v příštím díle to zase bude takový napůl portovací, protože se na ty souřadnice budeme portovat a budeme doprocházet ty části, kde to je tmavý, protože já už si teďka aktuálně nepamatuju, kde třeba byla ta hliněná místnost, no. A to je jedno, či vám teda děkuji za skrytí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomněte ohodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, doufám, že se vám to teda líbí, ještě jednou se, mě teda ještě tak napište váš názor na ten... A tu moji stavbu, co jsem tady postavil a já se s váma teda pro dnešek kloučím a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj!